Zdravím všechny fanoušky mých review, už jsem tady nějaký ten týden nic nepostoval nového, za což se omlouvám, neměl jsem čas, mám teďko toho hodně. A dneska tady máme opravdu speciální figurku přímo od Takara Tomy. Je to Transformers Animated Blackout, který vyšel pouze u Takary. Hasbro ho nakonec zrušilo, stejně jako některé další animated hračky, kterých se dočkáme pouze u Takary. Takže jak vidíte, Takara balení Animated je úplně jiný, dokonce i krabice Voyageru není do obdélníku, nýbrž do čtverce. Figurky jsou baleny většinou ve vehicle módu, jako vždycky, to zůstalo stejné. Jako vidíte, tady máme fotku Blackouta v robomódu, symbol Decepticonů, název Blackout, Voyager Class, což je překvapivě anglicky, stejně jako název Transformers Animated, který ovšem není dělaný fontem Animated, nýbrž filmovým. Ze strany máme taky obrázek Blackouta. Z druhé strany máme takovou fotku, kde Blackout útočí ve městě na Bumblebeeho, což měla být, tuším, animated epizoda, kterou nakonec vystřihli. Proto taky v animated se objevil Blackout pouze v Cybertronském módu, figurka má ovšem mod pozemský a prakticky vypadá jako jeho filmová předloha. Tady vidíme, že z ocasu si může udělat tělo, tady detailného hlavu. A tady jsou další figurky od Takary z Animated, což je Megatron, Starscream, Blitzwing, Shockwave a Soundwave. A tady je obrázek Blackouta kresleného přímo z Animated. Takže už se podíváme dovnitř, jak to vypadá. Protože myslím, že jste všichni na Blackouta velice zvědaví. Prvé bych vám chtěl ukázat, ale... To, co najdete u Blackouta, když si ho koupíte od Takary, což není pouze transformační manuál. Tahle ta kartička o nějakém potvrzení nákupu s nějakým slovým kódem, netuším, neumím japonsky, a ještě menší katalog, kde ukazujou připravované figurky a figurky, co vyšly. Takže tady má jako exkluzivní, že právě vydávají Dinoboty nahoře. Tadyhle v červeném pásmu jsou Autoboti. Tady jsou Decepticoni. A Dinoboti jsou extra v hnědým. Na druhé straně opět informace o Blackoutovi. To jsou pouze v šedivý barvě. Tadyhle je porovnání s filmovou verzí. A pak tady jsou reklamy na Alternátory, Starscreama, Skywarpa a Thundercrackera. A na Human Alliance, Mudflapa se Simoncem a RC. Na ta Chromio. A tadyhle ještě, že přichází Jetfire a Jetstorm, který se budou spojovat do Safeguarda. A nyní už k samotné figurce, kterou rychle rozbalím. Takže tady máme už samotného Blackouta.
Žádný extra podvozek vysouvací nemá, stojí jenom na těle těch úchytech. Nemá ani jako jeho filmová verze nějaký čudlík, který by točil vrtulí. Vrtulí můžete točit pouze ručně. Nicméně otáčecí pořád je. Pohyblivé přední kanóny. Samozřejmě s těma kanónama po straně se dá taky otáčet. Je samozřejmě Animated Blackout je opravdu dělaný podle filmové předlohy. Hodně se mu podobá. Má takovou bežovou barvu. Deceptikonský symbol. Rotor. Ty má taky rakety. Velice povedená figurka. A nyní k samotné transformaci, která je poměrně jednoduchá. Nejprve uvolníme ocas. Takhle. Po stranách je tady zacvaklé těmahle čudlíkama, takže opatrně uvolníme. Potom dáme vrtuli stejně jako u jeho filmové verze. Jakoby takhle dozadu. Uvolníme tady tu část. A společně s ní se uvolní i tahle. Kterou zacvakneme do tohohle. Tady zafunguje automorf. Vrtule se mu to již posune dozadu. Když to tam zacvaknete. Rozpojíme budoucí nohy. Dáme tohle dolů. Vytáhneme chodidla. Máme teď prakticky hotové nohy. Tady ty části dáme směrem dolů. Teď chytneme tady tu část a musíme ji rozpůlit. A posunout směrem dozadu. Vidíte tady po stranách tyhle čudlíky černé. Tak ty se zacvaknou semhle. To samé platí i u těch dolních, musíte to prostě najít a pořád to zacvaknout takhle. Takhle k sobě. Tím utvoříte blackoutové tělo. Tady vytáhnete dlaně. A tady mu protočíte děla. A máme tady Transformers Animated Voyager Blackouta. Řekl bych, že velice jednoduchá transformace. Připomíná mi transformací trochu Lagnata. Tohle z toho můžete udělat zbraň. Tu se udělá velice jednoduše, že tady mu tuhle ruku, tu dlání dáte zpátky dozadu. Tohle protočíte. A tohle zacvaknete tady k tomu. A má tady z jedné ruky udělanou vlastně jakoby zbraň. Pak stačí zmáčknout tohleto a Blackout vystřelí tenhle ten disk, kterým rozstřekává ostatní Autoboty. Takže podíváme se na ně zblízka. Má celkem superový výraz, je na boko velký, jenom malý.
Jak vidíte, převládá tady zlatá, má tady fialový desetikonský symbol. Jinak béžová, stejně jako v jeho modu helikoptéry, nějaká ta černá. Po stranách červená. Myslím si, že tahle figurka je velice povedená. Já jsem s ní spokojený. Co se týče ohyblivosti, tak ohyblivost je v kolenou. Může hýbat nohama do strany. Tady má ball jointy, které jsou teda pohyblivé na všechny strany. V pase se taky hýbe. Ohyblivost rukou nahoru dolů. Do strany. A ještě tady do strany. Trochu. Ale překáží tady tohle hodně. Nemůže s ní bohužel tady hýbat nahoru a dolů, to je velké mínus. To je snad jediné mínus, že ji nemůže vohnout jako Starscream. Ten ale aspoň prohýbal, tenhle ji může hýbat jenom takhle do strany. Když ji chce ohnout. A prsty samozřejmě má ohebné každý zvlášť. Palec ohební teda není. A teoreticky by do té ruky mohl i něco uchopit. Takže to by byl Animated Blackout od Takary. Moje hodnocení je barevné provedení na jedničku. Mod vozidla taky na jedničku. Robotní mod taky bezvadný. Taky na jedničku. Transformace velice jednoduchá a pořádná. Vůbec neškodí ani jednomu modu, takže taky dostává bod. A můj bod taky dostane, protože se mi velice líbí. Takže Transformers Animated od Takary dostává 5 z 5. Blackout. A myslím si, že pokud se vám taky líbí, tak určitě do něj jděte. Je to sice o dost dražší, stojí pomalu jako Leader, vzhledem k tomu, že je to dovoz Japonska. Nicméně se to vyplatí, protože je opravdu povedený a jinde se nesežene. Americká verze totiž nebude.